pěší divize a Talichovci z 9A. Prosím, roboty na start. Takto odstartoval na soukromé střední škole pro marketing a ekonomiku podnikání v Mostě čtvrtý, respektive kvůli covidu druhý ročník oblíbené soutěže Roboti na start, jež je určena pro týmy základních škol. Letos se postavilo na start 6 speciálně upravených robotů. Kritéria robotů, robot musí být postaven z jedné sady stavebnice, musí mít váhu, limitovanou váhu 850 gramů bez baterie a rozměr startovní půdorys 20x20 cm. Soutěží se tedy v robotickém sumu, kde je cílem vytlačit druhého robota za během jedné minuty z toho vytyčeného kruhu. 6 týmů ze 2 základních mosteckých škol, 4. a 18. splnilo podmínky soutěže. Jejímž cílem bylo sestavit a naprogramovat robota způsobem, aby se mohl samostatně bez jakékoliv další pomoci zúčastnit robotického zmiňovaného zápasu sumo. Každý z týmu přistoupil k přípravě po svém. Já jsem ho stavil v neděli večer tento víkend asi tak 3 hodiny. Snažil jsem se udělat to, aby se mi celý robot vešel do obrnění, aby mi nemohli najet dokol a vlastně nějak poškodit základnu robota. Také má ultrasonický senzor, který měří vzdálenost, a barevné čidlo. Stavěli jsme asi 4 týdny tak nějak, jak to šlo. A podíleli jsme se nějak všichni z celého týmu, každý něco udělal. Kateřina byla mezi soutěžícími jedinou dívkou, což ale na soutěžích tohoto typu není nic neobvyklého. Tady jsem jediná holka, ale už mi to tolik nevadí. Mnozí mohou robotickou soutěž vnímat jako hraní velkých dětí, ale opak je pravdou a právě v tomto oboru je budoucnost. Budoucnost je v tom, že nás to čeká všechny tohle. Tohle budou ty děti, až budou velký, tak s tím budou pracovat prostě s robotama. A nebo vlastně ani nevíme s čím, ale to, s tím rozhodně. Co bude nad tím, nevíme. Takže proto je jako maximálně důležité, aby se s tím seznámili a učili se to nejenom jako s hračkou, protože to hračka trochu je, ale aby se to učili smysluplně jako ovládat. Všech 6 týmů ukázalo během soutěže nejen bojového ducha, ale především technické nadání. Vítězství a putovní pohár nakonec získali Teletubíci. Druhé místo obsadila pěší divize a z bronzové příčky se radoval tankový prapor. Kromě medailí z 3D tiskárny si všechny týmy ze soutěže odnesly nejen jedinečné zážitky, ale také vysokorychlostní flash disk se softwarovým šifrováním.